Hans Folk, rodák z Milovic, dá se zařadit mezi dalšího zapomenutého hrdinu Jižní Moravy. Na jeho počest čel průvod tyrolských hostů a významných osobností z Milovic a Tyrolska. Na jeho počest se všichni sešli, aby uctili památku padlého hrdiny za první světové války, rodáka z Milovic, Hanse Folka. Kým byl Hans Folk, nám nastínil pan Marko Tofol, zástupce Tyrolského historického spolku, který celou slávu společně s vedením obce Milovice zorganizoval. Hans Folk war ein Soldat des kaiserliche und königliche Heer. Hans Folk byl rodákem z Milovic, byl vojákem, letcem v říšském vojsku a bojoval u nás v Tyrolsku v Dolomitech. In den Dolomiten, in unser Land. Bombardoval se svým letadlem sklad munice v Dolomitech, v mojí rodné oblasti a ve městě Monte Grappa byl sestřelen. Tam byla fronta mezi Italy a Rakušany. Na slavnostní ceremoniál bylo pozvaných spoustu významných osobností a pan Marko Tofol si velmi pochvaloval spolupráci s Milovicemi. Jsem zde s Tyrolským historickým spolkem a kapelou z Primeru a svými hosty. Moc nám pomohla s organizací obec Milovice s paní starostkou Veronikou Blanářovou, velmi otevřeně nás přijali. Und dann ich bin hier mit dieser Gruppe und andere hat mir geholfen. Musím moc poděkovat paní starostce za vzpomínkovou desku na Hanse Folka, která je tady umístěna, protože je to symbol míru a smíření se s minulostí, která nás potkala. Ceremoniál byl opravdu velmi slavnostní, doplněný tradiční rakouskou vojenskou hudbou či tyrolskou hymnou. Závěrem byla odhalena pamětní deska a na počest pokladeny i věnce k památníku. Historie je pro nás důležitá a to velmi. To z toho pohledu, aby se neopakovala. A my jsme rádi, že v Milovicích vždycky žili lidi, kteří uměli bojovat nejenom za svou vlast, ale i za ostatní, kteří cítili příkoří.